Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u další recenze. A je mi velikou ctí, že vám můžu uh, přinést takhle v brzce uh, nové informace z testovacího serveru nasledujícího peče, a to peče 5.5. Tento peč přinese v značné úpravy te všech technologických stromů, a to převážně konverze velké spousty, nízkotírových nízkotýrových tanků do nové kategorie takzvaných kolektor tanků. Kde všechny tyto tanky, které, kterými právě scrolluji, dříve byly v Tech 3 anebo byly low tírovými prémiáky. Wargaming odstranil z Tech z důvodu zjednodušení hry pro začátečníky a dal je zde do nové sekce do nové sekce takzvaných sběratelských vozidel. Když se zběžně podíváme na těch tří, vidíte, že ty low jsou vážně brutálně osekaný. Dříve měli, měli Američani asi 6 pětek, teďka mají jenom 3, To samé u Rusu, u Němců. Je to, je to všude. Vlastně Japoncům třeba úplně osekali tady ty duplicitní sublinie, v podstatě všechny týry jedna, nahradili týry 2, to znamená, že všechny týry jedna. pokud na nich nemáte MK a sbíráte MK, tak si je co, co nejrychleji udělejte, protože jakmile přijde patch 5.5, tak už týry 1 jako je Light Tractor, to na Cunningham ve hře nikdy neuvidíte. Do, díky tomuhle do čínské linie, stři, vlastně na, do čínské linie přibyl nový tank, to je lehký tank vzor 38, což je původně československý tank, nevím proč to je v čínském tech 3, ale je tomu tak. A rovněž, což je pro mě asi úplně nejzajímavější, při, při, přidal Wargaming novou desítku německou, to znamená již sedmou desítku a upravil linii na mouse, protože dříve šel mouse z VKA, VKB a mouse Nyní je VKAčko, VKBčko a VKKčko. Je to z toho důvodu, že takhle ty tanky na sebe mnohem lépe navazujou, Vidíme tady VKBčko, který má prostě věž vzadu, takže vás krásně připraví na tu desítku, která je velmi podobně koncipovaná. No a naopak, Maus. Předtím ty, tam ty tanky úplně nezapadaly, a proto World Gaming přidal stigrape novou subliny takhle, kde VK 101 p což je takový osmečkový mouse, tak Moischen, což znamená myšáček, což je prostě myšáček menší mouse na devítce, pak je to normálně desítkový mouse. Každopádně dneska, nebo v tomto videu, se s vámi chci podívat právě na tu desítku, která se objeví v Tech a, a to nastroj VK 7201 k tak, když koukneme na Tech3, tak uh, asi vás zajímá, kolik zkušeností bude stát tento stroj po té devítce. Bude stát stejně jako mouse, to znamená 246 000 expů. Takže si už teďka můžete koupit VKBčko, pokud ho máte, a můžete si začít uh, expit 246 000, abyste si v den peče stejně jako já, mohli uh, rovnou vyskoumat a zakoupit novou desítku. Uh, začneme teda rovnou charak charakteristikama začneme dělem. Je to úplně stejný jako dělo z estovky Rovnou vám tady hodím disclaimer. Když si vyskoumáte tento stroj, bohužel to neznamená, že na e nebudete muset za volní zkušenosti toto dělo zkoumat, ačkoliv je stejný. Takže na e furt budete muset tuto pol 15 zkoumat za volné zkušenosti, nebo to XP s tou 128, což silně nedoporučuju. Každopádně je to stejný dělo jako z e 3,8 RAM za minutu e, s průměrnou alfou 640 na APčku, který máme poškození za minutu 2432. E, reload time je pokud znamená nepletu, 15,6 nebo 15,8. E, penetrace je 258 mm na APčku, potom velmi pěkný 334 na HEATu, s to teda sníží alfu na 550. A pak tu jsou docela hodně kvalitní HEčka, který mají 85 mm penetrace a 960 alfu. A co se je chování dělá? Tady to, je, to, jsou velmi krásné hodnoty. To dělo je až překvapivě dobrý, i když trošku ztrácí poškození za minutu. 0,367 metrů na 100 metrů přesnost s 15 cm dělem na hevině. To je opravdu hodně pěkný. A 44 čas zaměření. Mohlo by to být lepší, ale furt je to 15 cm dělo. A na 15 cm dělo je i tato hodnota velmi, velmi dobrá vozidlo disponuje 2000 z ty HP, což je možná malinko méně, než bych si představoval. Je to v podstatě jenom o stovku méně, než má... Nebo je to, je to o... Já jsem chtěl říct o stovku víc, než má Mojschen, což je devítka, protože Mojschen bude nová, nová, uh, bude nová devítka s nejvíc HPčky, s dvěma tisíci. Zatím byl nejblíž VKB, který měl 1820, pokud se nepletu. 1820, asi jo. Um, no možná měl ještě Conqueror 1850, teď si nejsem úplně jistý. Každopádně ten za troj, 2100 HP, pancíř Korby, ten je velmi zajímavý. Uh, 240 mm zepředu, tady, 160 na boku a 120 ze zadu. E, jakož máte 240 mm ze předu fakt pod velkým úhlem na tom vrchním plátu. Ten vrchní plát je nepenetrovatelný. E, neproběje to ani Jagdpanzer S e 100 s jítem, pokud stojí to je přímo kolmo proti tomu tanku. Ten tank je ještě hodně vysoký. Ten vrchní plát je docela vysoko, takže se docela do blbě střílí. Takže vrchní plát automaticky ne tam nestřílet jediný místo, kam jde tento stroj probít, základní municí a to jenom, musíte mít pěknou pene, tak je tadyhle ten obdélníček, protože ten je rovnej, tam vlastně je jenom těch 240 mm. A ta vana je už zase pod úhlem, tam potřebujete kolem 280 mm. Takže pokud se ještě nauchlujete, tak ten předek bude fakt hodně špatně probít. No všem pozor, máme tady fakt slušný boky, jo. 160 mm je fakt krásná hodnota, nicméně, když se koukneme takhle z vrchu, tak vidíme, že tadyhle, protože ta věž vlastně stojí na takovým, na takový základně pro tu věž a ta základně kulatá, to znamená, když se podíváme takhle trochu ze zhora, tak tady vidíme, že jsou dost srovnan plošky. Takže vy, když sidescrapujete, tak vás může nepřítel probíjet právě do těchto míst takže na to si dávejte pozor snažte se stát vždy co nejvíce na kolmo, protože pokud stojíte na kolmo, tak jdete probít v podstatě jenom sem do toho do je rovné plošky na vaně, případně přímo do té vany anebo vedle vedle děla když už jsme u té věže, máme tady 200mm ze předu 160 na boku a 120 ze zadu ta věž zepředu jde probít a to do právě těchto míst, takhle na ty, uh, vlastně pod to dělo, takhle máte úroveň děla a pod to dělo vlastně tady na ty sváry kolem toho mantletu, takhle do těchto míst. Tady jde ten tank probít a není to v, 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 vůbec žádný problém. Pokud budete nad tím tankem, tak samozřejmě lze střílet i do téhle kopulky, jde to, není to moc jako velký problém, pokud jste nad ním, pokud jste proti tomu tanku, tak vy jste fakt hodně vysocí. Takže trefovat to je tak a když to VKčko ještě zvedne dělo, tak ta kopulka není vůbec vidět, takže to je pak docela brutální. Co se týče pohyblivosti, přece je to fakt mohutný tank, váží 122 tun, ale přesto má maximálně rychlost 30 km hodině, což není vůbec špatná hodnota. Rychlost otáčení máme tady 25,5 stupně za sekundu, co se týče podvozku, 21,5 stupně na věži. Ten stroj se neotáčí úplně rychle, nějaký pohyblivější tank jako třeba Leopard, Baťák, o Baťáku se ani nebudeme bavit, 140, STBčko, nebudou mít problém si tento stroj útočit, Když ho budete obtáčet s nějakým pohyblivějším tankem, ano, půjde to. Ale ten stroj, pokud se bude hrát dobře a opatrně, tak vydrží neskutečně moc. Má hodně výkonný motor, 14,4 pointů, je to teda s, s velkým palivem a s akcelerátorem. Máme tady nějakých, to může být 12 koní na tunu, 12-13 koní na tunu něco takového, To znamená, že na to, jak je ten stroj velký a těžký a pancerovaný, tak mě až překvapilo, jak moc je pohyblivý. Je to... Ta, tu pohyblivost bych hodně přirovnal e stovce s tím, že si myslím, že tohle je pohyblivější. A to, co se vybavení týče, tak zvolil jsem samozřejmě nabiják, protože abych rychleji nabíjel, jednoduchý. Potom obraný systém, to proto, protože tento stroj má tendenci dostávat, má tendenci dostávat munici a to právě do tohoto weak a má tendenci dostávat řidiče sem do tohoto weak a má tendenci dostávat střelce a to do levé strany tady vedle toho mantletu. Takže proto jsem zvolil obraný systém, který by měl tohleto malinko eliminovat. Stroj má 260 základní dohled, Pardon, 250 základní dohled. Takže optiku, abych měl nec těch 280 metrů, což je moc pěkný mimochodem. Akcelerátor motoru už jsem zmiňoval, vylepšený pancíř. A jako ty HP tam jsou fajn, máte pak 2230, ale ty 4% na ty velké nominální hodnoty, co máte, tak jsou opravdu zajímavý. Potom tady mám obě vylepšení na chování děla, abych rychleji dotahoval. Mám tady nástroje, aby jsem rychleji opravoval. A mám tady systém doručení doplňků, aby jsem rychleji obnovoval spotřebáky. Eee, co se týče těch spotřebáků, o tom se už nemusíme v recenzích ani v podstatě bavit. Tanky, co nemají zásobník, tak jezdím prostě dvoje opravy a adrenalin. Zásoby, tady jsem zvolil vylepšený palivo, abych byl trochu pohyblivější. Ochrannou sadu, právě abych ještě trochu ochránil tu posádku a tu munici a pak velkou čokoládu, abych trošku zlepšil bojové schopnosti tohoto stroje. Pardon. No, co se munice týče, tady to je docela zajímavý. Asi víte, že s e má nějakých 50, 55 kousků munice. Takže tam není vůbec žádný problém. Ovšem tento stroj má pouze 24 kousků munice. Takže v nějaký opravdu kuleroucí bitvě vám může reálně nastat situace, že vám munice začne docházet. To znamená, co se mi na tom nastroji líbí, je, že budete muset přemýšlet, jestli budete, blind, jako, jestli budete střílet na blind do toho křoví, kde bylo to TDčko. Jestli budete snapshotovat nedoměřen rány, protože ty rány vám, ty střely vám můžou docela snadno a rychle dojít. Máme tady velmi drahý hýty, 5200 kreditů, je to stejně jako u takže pokud budete goldit ten nástroj, jakože se bude goldit, tak nebudete vydělávat. Ale desítky obecně neslouží na vydělávání. Kromě snad těch obohacených, kde jde docela pěkně vydělat boostrama a bez goldění. Můj doporučený Amo Setup je 10, 8, 6, takhle se stupně. Ty HEčka se hodí, protože jak máte 15 cm výdělo se splašem 3,5 metru, to znamená, že i, když něco nemůžete probít, dáte mu za ty 3 4 stovky někam, I je se do věže, něco takového. Takže ty HEčka se určitě hodí. Tento stroj bude zajímavý v CVčkách, podle mě se v CVčkách to bude hrát nějak takhle, protože prostě tam nebude prostor, proto tam, tam jí ty APčka, takže to bude zajímavý. Jelikož ja, jsme na testovacím serveru a pravděpodobně bych se nedostal do bitvy, protože v Q jsou řádově třeba tři hráči, tak jsem s pokrfanou, možná ho znáte, možná ne, prostě s jedním hráčem, který má taky přístup na, na otevřený test server, tak jsme si vzali hezky tu osmičku, devítku i desítku ve vícikovce a hráli jsme proti sobě takže já vám teďka pustím ten replay a budu vám něco povídat k tomu pancíři v podstatě jsme jenom vždycky vzali dva stejní tanky a zkoušeli jsme jak se navzájem probijou takže na mapě Faust, protože je taková, je relativně ten, ten choke point tadyhle někde v tomto místě, kde ukazuju myší. Je to docela blízko a jsou tam, jsou tam, roviny, takže a za mě pěkná mapa, na, mapa vizuálně, takže proto právě, proto právě fňaust. tady ukazuju depresi děla. Tento stroj má 7 stupňů, což je velmi pěkný a dá se s tím velmi zajímavě hrát přes různý ridgeliny. No a tady už stojíme proti sobě. Vidíte, že když jsem nazumoval, tak tím APčkem Uh, tady máme tu roletku, jak už jsem ukazoval, a pak tady nám svítí boky té věže, kam jsem ukazoval. Teďka nabiju hít, a budu zkoušet tu vanu. Hýtem uh, tu vanu probiju, celku bez, problém, celku bez problému Sice budu mít průměr jenom 550, ale budu aspoň probíjet. Uh, teďka Pokrfaná, uh, tady zkoušel APčkem tenhle ten weakspot, kam mířím právě já. Uh, já to taky zkusím tím APčkem. Neprojdeme to, protože <laughs> i tenhle spod je docela dost silný. Všem ty hýty řeší docela, docela dost problémů. Ale třeba potkáte s tímto stranou Ruský Metko, jak tady byla přesně ta munice do toho výxpotu, o kterém jsem mluvil, tak zapláče. E, vidíte, 15,8 sekund reload, já taky probiju ten hítem v celku bez problému. E, myslím si, že teďka se zaměřím na spoty, jak to je mi hodil Pokorfa na velký rol. Že teďka se zaměřím na výkspoty na věži a teďka se pokusím APčkem trefit ten výkspot vedle, vedle mantletu Podaří se mi to, protože e, takhle na blízko, když se budou nemrcasí, tak to není problém trefit Ovšem na větší vzdálenost, když třeba budete vrtět věží, tak to nebude vůbec e, lehký trefit Tady ukazuju právě, že když zvednete dělo, tak tu kopulku nemá nepřítel šanci ani zamířit No, a tady už jenom zkouška, zkouška side screpu. Tadyhle, si teďka jsme se na Discordu domlouvali o ideální úhel, kde se, kde se, kde se probijeme Vidíte, že takhle, jakoby, ta část toho motoru, takhle, tadyhle, takhle, tady v těchto místech, protože tady je vlastně motor, tak tam to, tam, tam to cinkne. Ale pokud se budeme bavit, jo teďka mě pokrfaná na rol ne, si dá velký roll, to, jsem 44. A tady, do té, do té základní té věže, kam jsem ukazoval, tak tam to projde. Takže, no, to byla ukázka panžíře tohoto stroje, s já se na tenhle stroj hrozně moc těším. Bude to zajímavý, obzvláště třeba na touchy, protože, věc co to nevíte, tak, přestávám hrát Blitz na počítači, koupil jsem si iPad a začínám hrát na tači. E, streamy proto budou docela dost omezen, protože se chci odnaučit hrát na počítači a e, k Vánocům si pravděpodobně pořídím, s největší pravděpodobností si k Vánocům pořídím e, stříhovou střihovou kartu, která mi právě dovolí přenést obraz iPadu do počítače, že budu moci streamovat i natáčet videa přes iPad, takže to bude určitě zajímavý, hlavně to streamování takže tak. Takže to, to, by byl tento stroj na tači proti hráčům, kteří hrají na kalkulačkách. To by bylo určitě zajímavý, protože jejich FPS jim pravděpodobně ani nedovolí vás nějak efektivně zamířit. A tento stroj v dobrých rukách, pokud to budete hrát chytře, tak to bude docela OP mašinka. Tak jo. Já doufám, že jsem vás potěšil touto recenzí na stroj, který vás čeká v příštím peči, což typuju tak někdy půlce listopadu, něco takového, ale je to jen můj odhad. Takže já už vás jsem poprosím o like, jestli se vám toto video líbilo, poprosím vás o sdílení, jestli znáte někoho, kdo třeba se na mě nekouká a byl bych rád, aby těmito videi právě i na ty ostatní tanky získal nějaké nové diváky, takže určitě můžete činit i takto. Nezapomeňte odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby a to převážně třeba takovýhle novinky, který nikde na českým z YouTube neuvidíte. Já jsem Ksero, ještě jednou moc děkuji za sledování. Mějte se moc hezky a ahoj.